Žáci základní školy Boženy Němcové mají ve čtvrté a v páté třídě literárně dramatickou výchovu. Jejich herecké snažení ve škole končí akademií, v rámci které svým spolužákům, ale i rodinným příslušníkům předvedou, co se naučili. Každá třída je rozdělená na dvě skupiny a každá skupina naskouší jedno divadelní představení. Dopoledne se v rámci akademie hraje pro spolužáky z ostatních tříd, odpoledne pak pro širokou veřejnost. Od čtvrté třídy nejdřív se začíná v září tím, že se okoukávají, nejsou schopni třeba vůbec nic říct před spolužákama nahlas, takže si zkoušeli nálady, pocity vyjevit před ostatníma. No a pak se trošku zkouší scénář, mluvené slovo, čtené z listu a pak se s nima naskouší podle toho, jak je to třeba sestavení nadaných dětí, tak se zkouší s nima zahrát jednoduchá pohádka, příběh a pak se pokračuje. A právě v páté třídě to už by mělo vyvrcholit tou akademii pro rodiče a děti tady na škole. Jsou to děti většinou, které tady navštěvují i sbory. Takže proto se i volí třeba písničkový repertoár a vsazuje se do té akademie, aby rodiče viděli, co se tady učí vlastně s rozšířenou hudební výchovou a že to drama, to hraní vždycky k té hudbě patří. Letos si mohli diváci užít například představení Ať žijí duchové nebo inovativní pojetí známé pohádky s názvem Něhura a 10 trapaslíků. Představení děti zkoušely od února. Pod dohledem učitelů si také vyrobili veškeré rekvizity a kostýmy. Já bych především chtěla poděkovat svému kolegovi z druhé vlastně půlky, který vede se mnou dramatickou výchovu, a to je Martin Hrdina. A moc bych chtěla poděkovat třídním učitelkám Pavlínce Štefanové a Martině Axtenové, protože vlastně v jakékoliv volné chvíli při čtení a tak dále sjížděli scénář dokola, přepravovali nám děti na to, aby jsme my při dramatické výchově s nima opravdu už mohli rozehrávat a v hudební výchově se zase učili třeba ty písničky, které byly potřeba. Takže moc bych chtěla kolegům poděkovat za spolupráci a samozřejmě těm nadšeným dětem, že to odehráli s plnou vervou, s minimálním počtem chyb a s maximálním nasazením.